brigádě 72 hodin. Potom přidáš tyhle betonové dlaždice až ke kompostéru. Dlaždice dáme sem, abychom nechodili v blatě. Naše hamry přerůstají k olejníku a proto je musíme ostříhat! Taky ostříháme i keře. A taky budeme hrabat listí. Ale hráb je má! Aha! Jak víte, každý dům má hromosvod. My na své stodole máme taky hromosvod, jak vidíte. Ale výdelně ho zatím nemáme. Proto ho tady budeme muset zakopat. Tento štěrk odvezeme na zahradu na cestičku. Minulý rok byla cestička opravována. Tato hlína bude převážena na kopeček, protože ho voda splavila i naše nohy. Vítám vás u nového místa. Nyní jsme kousek od vodárny a zde na tomhle místě budeme vybírat ze země různý nepořádek, který je zde naházený. Třeba jako tady tohle místo plný cihel. Tady jsme u prvního mostu a tady budeme uklízet tuhle šachtu. Tyhle odpadky! To je dobrý. Kolem prvního mostu je moc keřů a nedá se tu procházet, takže některé keře budeme muset pokácet.